Na severu Hané, podhůří Jeseníku a Strážní hradu, lemována řekou Moravou, se nachází druhá největší obec kraje Bludov. Obec Krásný, zámek Žerotínů, je také rodiště malíře Adolfa Kašpara a jsou tam také státní lázně Bludov, které jsou zaměřené na látku dětí i dospělých. Bludovinka si pro vás připravila další polku, nese název Polka pro vás a text i hudbu napsal umělecký vedoucí Petr Linhardt mladší. Užijte si. Ať vás naší hezkou pěsničkou na světě dobře je. Ať vás
Lemon.